party. Krásné ráno z Venice. Máme tady krásný odliv. Takže já vám to ukážu, jak to vypadá. Tady pan tady obdělává půdu, nevím, co tam teda loví, ale jako vypadá to velice dobře. Trošku to smrdí, ale klasika u moře. Jinak teďko teda jedeme směr Lago di Garda. Se vyčistili zuby. Tak nějak jsme stali nějakých 8 hodin plus půl osmí. Musíme na 8 vypadnout, takže pojedem a jedeme směr Lago di Garda. Krále. Tak jsme kousíček od Verony, nechali jsme auto tady v parkáči takhle krytým a jdeme nabíjet do Mekáče a možná se půjdeme kouknout ještě po tom měniči, protože našli jsme jenom 135 a to se mi zdá jako málo za de facto jako 1000 korun přepočtu, takže to se mi dávat úplně nechce, takže se koukneme, nabijem to tady. No a uvidíme, no. Tak bohužel tady v tom Mekáči neměli žádný zásuvky u stolu, takže jsme nic nenabili. Ale co jsme vychytali, tak je tadyhle ta lednice. Jako jsme do toho nasypali led a máme to jakoby vychlazený hezky. Takže snad to vydrží nějaký čas. Protože tadyhle ta lednice, co tady je, tak nemáme vlastně tu přechodku na bombu jakoby plynovou, takže tu nepoužíváme, to tam v ten, jenom máme jakoby věci a jedeme tady na 12 V, tadyhle z tý měnič taky nemáme, ten tam vůbec neměli, takže ještě jsme dostali doporučení, ale to mají otevřené až zítra, protože je neděle a bohužel prostě Italové v neděli asi nedělají, takže nic, no. Jsme tady na jihu úplně Lago di Garda, ale jako vůbec se nám to tady nelíbí, protože to tady je jak na Mákáči, takže jdeme ještě vejš, jako směrem do hor, kde to bude snad hezčí. I co jsem teď četl na internetu, mělo by to být lepší, protože tady to je opravdu takový Mákáč, jako. Takže to určitě jako není jako pro nás, to se teda vůbec nelíbí. A proto jedeme teda vejš. Je to tady takový jako nic moc, no opravdu. Tam je. Pečeny. Máme tady krásných 43 stupňů, já nevím, jestli to jde vidět. 43 stupňů. Šílenost. A my se posuneme teda jakoby dál do těch hor. Snad to tam bude lepší, teďka jsme si nakoupili pití. Lednice funguje tak, jak má. Máme to tady orosený krásně, takže si myslím, že je fajn. A jedem, no. Moje minky nás pronásleduje. Je tady. Zase s ocasem, ale je tu. Minkošku. Minkina. Minkina. Minkin. Italský minkin. Don Juan. Takže my jsme dorazili tady na vršek Lago di Garda, jsme úplně jakoby skoro nejsevernějš. A myslím si, že to vypadá velice hezky, trošku tady fouká. Ani tolik do kopce to nebylo, co jsme koukali, ale jakoby to město vypadá velice dobře. A jako nevím, co chcete víc, no. Tady pojedeme potom dolů, tady takhle a myslím si, že to vypadá velice dobře. Je to dost lepší teda než tam dole úplně na jihu, protože tady to vypadá i ty města jsou takový dost čistější, tady všude pěstují víno, takže tady jsou vinice a vypadá to tady o 100% líp, než když jedete třeba cestou do těch Benátek. Centrum Benátek je fakt jako hezký, ale jako by to okolo, když tam jedete a tak to stojí fakt za prd jako vyloženě, fakt hnus, bordel a tohleto, takže jako tohle to je fakt hezký.
dnešek jsme to zakempili tady na takovém odpočívadle. Je to kousíček, zhruba kilák od toho místa, kde jsme byli předtím, na té vyhlídce. Teďka si tady vaříme vodu na těstoviny. Nebude normálně polorajch, nebo nevím, asi vydám tu. No, jak jsem říkal, kuchařku. Chtěl říct vařečku, ale to asi ne. No, jinak tady sušíme takhle prádlo a půjdeme spát, no, za chvíli, takže nebo za chvíli, asi za díl. Já ještě musím nějaký videa se stříhat tady pro vás a potom teda asi půjdeme spát, aby se nás zítra byl zase ready a vyrazíme. Tak jo, hoši, já se s váma loučím, i tady Vendulka, jo. A my jdeme spát, zítra pokračujeme v cestě. Nezapomeňte mě sledovat na Facebooku, na Instagramu, kde dáváme fotky z cesty a takhle můj web danhanuš.cz bez háčků. A těším se na vás u dalšího videa, mějte se hezky a ahoj.